České Budějovice prožívají fotbalový boom. I přes dnešní deštivé počasí se na ligové utkání s Brnem přišlo podívat téměř 6,5 tisíce diváků. Ti však dlouho své chlapce nepoznávali, jako by jim úspěšná série pozvedla sebevědomí až příliš vysoko. Role byly od začátku rozděleny podle očekávání, hosté šetřili čas a nepohrdli přitom ani studeným a mokrým trávníkem, jako v tomto případě po čistém vypíchnutí Pěničky Janošťák. Rozhodčí Ulrich, kterému v týdnu údajně příliš nevyšlo utkání Kréta Atletico Madrid, to dost toleroval. Domácí měli územní převahu, ale ani Vácha, ani ostatní se přes výborně organizovanou obranu Brna neprobili. Ve 39. minutě fauloval Poborský, dostal žlutou, ale hosté bleskově rozehráli, dlouhý pas našel úplně volného Lasotu a ten věděl přesně, co udělat. 0-1. Lasota byl dnes nejlepším hráčem Brna a Budějovice v této sezóně doma poprvé prohrávali. Ještě do přestávky se to snažil změnit Žák, uvolnil se, ale Tvardzik byl na místě. O poločase se budějovičtí převlékli do čistých, ovšem překvapivě žlutých dresů. Příliš štěstí jim to ale nepřineslo. Hned v 50. minutě vyrobili neuvěřitelnou hrubku Valachovic s Volgemutem a Janošťák měl cestu brance do kořán otevřenou. Takové šance se musí proměňovat a Brno vedlo už o 2 góly. Ještě jednou, neuvěřitelné nedorozumění domácích stoperů a hosté i bez svého nejlepšího střelce Wagnera měli 2 body na dosah. Už za 5 minut však do těchto chvil rozklížení domácí vymysleli nejkrásnější a zřejmě klíčovou akci zápasu. Míč putoval přes Poborského a Jindráčka až na hlavu Guzika a ta ho poslala přesně k tyči. 1-2. V tu chvíli došlo k hromadnému probuzení 11 šípkových růženek a zápas nabral maximální otáčky. Robert Žák s účesem a la norimberský Zarate tentokrát ještě hlavičkoval mimo. V 63. minutě centroval do ohně Pěnička. Po Jindráčkovi ještě stačil Tvardzik zasáhnout, ovšem na dorážku Poborského už byl i on krátký, vyrovnáno 2-2. Domácí se zlepšili snad o 300% a hrál se opravdu výborný fotbal, ke kterému přispěli otevřenou útočnou hrou i hosté. Po akci novice Dostálka střílel Šmíd, ale Stromšík byl pozorný. Nadešla 70. minuta a domácí euforie dostoupila vrcholu. Po míči se vrhli domácí Vácha a hostující Křivánek a který z nich ho zasáhl, to zřejmě vědí jen oni sami. V každém případě z toho byl nečekaně 3. gól Budějovic a obrat v zápase byl dokonán. Hosté bojovali alespoň o bod, ale chléb se rozlomil už dříve. Lasotovu střelu likvidoval Stromšík, naopak na druhé straně se neprosadil Žák, takže stav 3-2 se už nezměnil. Viděl jsem, že určitou převahu jsme měli, ale zase z druhé strany jsem viděl, že hráči neodváděli v prvním poločase to, na co mají. A když přišel 2. gól, bylo to těžké, ale pořád jsem věřil, že uhrát remizu, že bychom na to mohli mít a proto jsem hráče burcoval. Z tribuny to vypadalo tak, že hráči začali bojovat pořádně až od toho stavu 1-2. No tak to víte, ten psychický moment, když dostanete 2. gól, myslím si, že když se z tohohle dokázali dostat, že to svědčí o tom, že je tam určitá velká soudržnost. Myslím si, že jsme, co se týká útočné fáze, zanechali dobrý dojem zde, že to bylo velice dobré a dramatické utkání se šťastným koncem pro domácí.